Tady je nápoj, který pomáhá odstraňovat cukr z žil a zlepšuje krevní oběh bez použití tolika léků. Ulož si toto video, než zmizí. Použij štědrou polévkovou lžíci rozmarínu, čerstvého nebo sušeného. Rozmarín zvyšuje inzulin a snižuje hladinu glukózy. Přidej také kousek kurkumy. Kurkuma zlepšuje citlivost na inzulín a snižuje vysoký krevní tlak. Dále přidej 2 kousky skořice. Skořice má schopnost zlepšovat regulaci hladiny cukru v krvi. Tyto ingredience společně obsahují antioxidanty spojené se zlepšením imunitního systému, který chrání tělo před vnějšími vlivy. Pravidelná konzumace pomáhá udržovat dobrý krevní oběh. Do hrnce přidej 2 sklenice vody, vlož všechny ingredience a vař asi 9 minut. Nyní si můžeš nalít sklenici této směsi, hladina cukru v žilách se výrazně sníží. Pokud ti tento recept otevřel oči, napiš sugar, sdílej toto video s někým, kdo ho potřebuje a sleduj mě pro další přírodní prostředky, které skutečně fungují, jeden starodávný recept za druhým.